Příštích 10 minut bude patřit pořadu Pražské téma. Tentokrát se budeme věnovat planetáriu hlavního města Prahy. Tak se pohodlně usaďte, začínáme. Listopadu 1960 bylo poprvé otevřeno veřejnosti Pražské planetárium. Přestože se od té doby mnoho změnilo, stále patří k největším na světě. Sledovat hvězdy, postavení planet a galaxie i za nepříznivého počasí. Taková možnost se naskytne návštěvníkovi Pražského planetária v Holešovicích. Každý vlastně ten pořad dnes začíná nejdřív hvězdnou oblohou. To znamená, i když si vyberete jakýkoliv pořad z naší nabídky, tak to, co první uvidíte, je teda aktuální obloha. Planetárium má tu výhodu, že není závislé na počasí, takže za každého počasí vám ukážeme, jak bude vypadat večerní obloha. A po úvodu té obloze jsou už potom různé filmy. Jeho promítací kupule o délce 23,5 metru patří stále k největším na světě. Zájemcům tak nabízí unikátní zážitek. Můžeme se vlastně podívat na ten náš hvězdný ostrov, jak vypadá a jak vypadají třeba ty cizí vzdálené miliony světelných let. Pražské planetárium bylo otevřeno veřejnosti na konci roku 1960. Promítání probíhalo pomocí optomechanického projektoru. V roce 1991 došlo k výměně tohoto zařízení za nové s názvem Kosmorama. V současné době je tento typ poslední na světě, který je stále v provozu. To znamená, hvězdičky promítaly na oblohu podobně jako třeba se promítal diapozitiv pomocí diaprojektoru. Od roku 2009 byl zde nainstalován digitální promítací systém SkyScan Definity, který má nejvyšší rozlišení v Evropě. Je složen z 6 projektorů, které jsou schopny vytvořit obraz v rozlišení 8K. Tím samozřejmě se nám otevírá obrovská škála pořadů od dětských malých filmíků se zvířátky po vlastně hrané dokumenty. Když se běžně díváme večer na oblohu, tak většinou máme pocit, že se hvězdná soustava nijak výrazně nemění. Planetárium ale umožňuje pohled na naší sluneční soustavu z různých koutů galaxie a tím mění naše vnímání tohoto prostoru. V současné době umožňuje nejenom pohybovat se jaksi v rámci hvězd v naší galaxii, ale umožňuje i vylétnout vlastně z naší galaxie ven. To se nám nikdy nepodaří. Naše galaxie je obrovský ostrov, který má průměr 100 000 světelných let. To znamená, že jenom světlo z jednoho okraje na druhý letí 100 000 let. Pozorovat vesmír by nebylo možné bez kvalitní optiky. To si taktéž mohou návštěvníci v prostorách planetária prohlédnout a blíže se s ní seznámit. Nachází vlastně taková základní výstava k optice. Planetárium je samo o sobě optickým přístrojem a většina informací, které máme z vesmíru, je získávána pomocí vlastně podobných jednoduchých principů, které jsou tady vysvětleny. Prostory Pražského planetária v Holešovicích jsou pro obdivovatele nekonečného vesmíru přístupné každý den. Planetáriu se zabaví malí i velcí návštěvníci. Užít si tu mohou promítání, besedy, výstavy nebo se mohou účastnit některého ze vzdělávacích kurzů. Jeden z nich je určen také pro budoucí zaměstnance hvězdárny. Pražské planetárium v Holešovicích vzdělává veřejnost už od roku 1960. Programy jsou zaměřené na všechny věkové kategorie. Pro nejmenší jsou připraveny hlavně animované filmy. Pro menší děti, mateřské školy, první stupeň základní školy můžeme nabídnout pohádku Polaris, která je asi nejúspěšnější pohádkou pro planetária vlastně vůbec na světě. A ta pohádka se promítá na celou tu kopuli, což je velice hezké. Pro starší děti jsou určeny vzdělávací pořady zaměřené na pohyb planet nebo na sledování dalekohledem. Proč vlastně se na Zemi střídají roční doby, co to způsobuje, jak ta Země obíhá, jak je osa její nakloněná, tyhle základní údaje, nebo novější pořady, dvě malá sklíčka,
o vynálezu dalekohledu, nebo Podívej, což je pořad, který vlastně ukazuje cestu fotonu do našeho oka, takže je skoro tak na pomezí astronomie a biologie. Dozvědí se tam věci i děti, i něco o zraku. Večerní pořady ocení spíše dospělí. Ty se věnují například záhadě pevné hmoty nebo hvězdám majským bohů. Pro ty, kteří mají větší ambice rozumět vesmíru, je určen dvouletý astronomický kurz. Takže ten první ročník probíhá tady v planetáriu jednou týdně a pokud je to bude zajímat ještě více, tak mohou postoupit do toho druhého ročníku, který je tedy více praktický. To znamená, že mohou chodit i pozorovat z dalekohledy hvězdárny a pokud úspěšně složí zkoušky, tak je jim vlastně hvězdárna k dispozici a případně se stanou spolupracovníky hvězdárny, to znamená, že se potom mohou věnovat tam návštěvníkům. Planetárium slouží i jako interaktivní místo, kde si mohou zájemci vyzkoušet různé fyzikální či astronomické jevy. Ty exponáty jsou udělány interaktivně, to znamená, aby si tu mohli pohrát, mohou tady vidět model černé díry, to znamená, hodí do něj kuličku a černá díra jí pohltí, ale ta naše černá díra je taková hodná. Návštěvníci mohou vyzkoušet i jízdu na simulátoru solárního vozítka na měsíci. Vedení planetária připravuje nový koncept, který bude platit od začátku nového roku. Nově budou malým nadšencům vesmíru nabídnuty přímezké tábory. Chybět nebudou ani nové dokumentární filmy. Nejedná se o pořady, které tady byly víceméně po domácku vyráběny, ale jsou to ty nejlepší pořady, které můžete ve světě vůbec najít. To není ale vše. Od příštího roku budou moci zájemci navštívit planetárium i Štefánikovu hvězdárnu v rámci jednotné vstupenky. A právě zmiňovaná Štefánikova hvězdárna bude naší příští zastávkou. Co vše v ní můžete vidět a co si můžete ozkoušet, to vám prozradí závěrečná reportáž. Štefánikova hvězdárna, která stojí v Petřínských sadech, byla na veřejnosti poprvé otevřena v roce 1929. Původně byla zaměřena hlavně na odbornou činnost. V současné době slouží spíše veřejnosti, která může využívat dva dalekohledy. Každý z nich je určen pro pozorování jiných vesmírných objektů. Ten v té hlavní kopuli my používáme hlavně teda pro pozorování měsíce a planet. Pro pozorování měsíce vlastně on byl i původně konstruován před těma více než 100 lety. Tenhle ten potom používáme pro ty slabší objekty, jako jsou hvězdokupy, dvojhvězdy, mlhoviny, podle toho, co v dané denní roční době je vidět a podle toho, co nám teda pražské nebe přesvětlené dovolí pozorovat. Hvězdárna nabízí v dopoledních hodinách vzdělávací pořady jak pro mateřské, tak i základní školy. Pro ty školky je to takové hravé, to většinou jim jenom jako ukážeme nějakou hru na sluneční soustavu a pak se jdou podívat k dalekohledům, kde to teda vidí v reálu. Pro školy je to už trochu komplikovanější, většinou jim pustíme film, který máme tu na výběr, většinou se to týká látky, kterou probírají buď v zeměpise nebo v biologii. Pak je diskuze, jestli je něco zaujalo, případně pokud mají dotazy k tomu vesmíru, cokoliv. To je tak na půl hodinky a poslední část je právě pozorování dalekohledy, což je asi baví nejvíc, nebo to je takové to, co ještě nezažili. Pomocí dalekohledů mohou zájemci sledovat konkrétní jevy, které probíhají na planetách nebo slunci. U toho dalekohledu se vysvětluje vyloženě, co lze pozorovat, co je vidět v tu chvíli, takže se to odvíjí vlastně od toho, co zrovna se ten den děje. Klasicky na tom sluníčku jsou to sluneční skvrny, protuberance, vysvětluje se, jak teda tím dalekohledem, jak to vlastně funguje, to zvětšení. Expozice hvězdárny je z větší části interaktivní. Návštěvníci si například mohou ověřit, kolik kilogramů by vážili na jiné planetě. Mnohdy lidi tvrdí, že to určitě váží špatně, ale je fakt, že prostě Země tam je, Mars, Slunce, teď si to člověk může porovnat, to gravitační zrychlení, co způsobí. Ve spodní části hvězdárny se nachází jedna z nejlepších sbírek částí meteoritů, které dopadly na Zem. Některé tyto kameny pocházejí z okolních planet. Máme tu opravdu všechny typy, máme tu dokonce kusy Měsíce a Marsu, které prostě jsou velmi, velmi vzácné. A vznikají tak, že na to těleso dopadne velký meteorit, vyhodí kus Marsu do vzduchu a ono to ještě spadne na Zemi. Takže to je velká vzácnost a opravdu
Je to tak, aby lidé věděli, k čemu se vlastně takový meteorit i může použít. Oni se z toho dělají modely vlastně vzniku naší sluneční soustavy. Štefánikova hvězdárna je v pracovních dnech pro veřejnost otevřena od 19. do 21. hodiny. O víkendech je provozní doba upravena od 11. do 21. hodiny. Dnešní pražské téma je u konce. Já vám děkuji za pozornost a budu se těšit opět brzy na viděnou.